Ahoj všichni, tady je Štěpán ze Síly pro život. Já pro vás mám dneska jednu další bylinku z našeho klasického repertoáru. Vlastně už měla být dávno na řadě, protože to není nic neobvyklého. Je to dneska Jitrocel kopinatý. My jsme loni dělali videa o semínkách jitrocele, ale širokolistýho, to bylo na podzim. A dneska bych vám chtěl představit právě tuhle tu bylinku, kterou naše babičky prostě všechny dobře znaly a používaly ji jako určitě při mnoha bolístkách, nejenom vnitřních, ale i vnějších, protože má fakt úžasné účinky. Takže nejdřív, jak vlastně jitrocel kopinatý vypadá. Tady jsem našel jeden exemplář. Tak. Nás takhle za marákem. Tady. Jak už název napovídá, vypadá jako kopí, má prostě na sobě takový dlouhý pruhy ze spoda. Ze spoda je vidět to žebrování mnohem líp než z vrchu. Má na sobě takový jemný chloupky, ale ne moc výrazný, jako třeba brutnák, ten je opravdu hodně chlupatý. A občas se tady někdo takhle usídlí, nějaký pavouček sem postaví hnízdo, tak to samozřejmě jíst nemusíte, ale ten list prostě vypadá takhle. Potom květ, tady ještě není úplně ve květu, on potom z něj prostě vylezou takový antenky, na kterých jsou pilové kuličky, a to se samozřejmě taky dá jíst. Jitrocel kopinatý roste většinou na takových suších loukách, ale vlastně roste de facto všude, takže není vůbec problém ho najít. Jo? Vždycky vytváří takovýhle trsy několika listů dohromady a z toho vždycky vyrašejí prostě takovýhle květy, které mají takový šiškovitý tvar. Na co se jitrocel používá? Já už tuhle bylinku znám vlastně ze svého mládí, kdy to bylo úplně normální, že když se člověk odřel nebo ho píchnul komár, tak se prostě vzal ten list toho jitrocele, rozemnul se mezi prsty, aby pustil trošku šťávu a potřel se ten bodanec prostě tou šťávou toho jitrocele. A nebo když jsem se říz nebo se odřel někde na kole, tak mi babička prostě rozsekala ten list, dala ho na obvaz a vlastně se to tím převázalo a mnohem rychleji se to hojilo, takže jitrocel má prostě tyhle vlastnosti a podporuje výrazně hojení našich ran, jak prostě zvnějšku, tak i zevnitř. Když teda ho používáme do smůzí, tak očekáváme vlastně i lepší hojení našich vnitřních zranění, třeba i na duchovní úrovni, ale hlavně protože má hodně antioxidantů, tak vlastně zabraňuje zánětlivým procesům v našem těle. Potom, co mě ještě zaujalo, tak má hodně kália, hodně draslíku, hodně zinku a germánium, což jsou takový neobvyklý prvky v naší stravě, takže je dobrý určitě ho zapojit. Můžete ho samozřejmě dávat do smoothie, anebo máme i pár receptů v naší divoký kuchařce. Dá se z něj udělat úplně úžasný med, když se to dá do medu, tak prostě je to dobrý na dýchací cesty, to je další jeho vlastnost, že prostě podporuje dýchání a vůbec když máte prostě bronchitídu, tak se to s jitrocelem dá docela rychle zvládnout. Takže tohle bylo jenom takový krátký video právě s touhle bylinkou, která už je dlouho na našem seznamu a jsem rád, že se to dneska podařilo. Takže jitrocel kopinatý, o jitrocelu širokolistým natočíme určitě brzy video, protože ten teďka začíná. Takže mějte se pěkně, díky, že jste si nás zapli a já se budu těšit zase s vámi brzo na viděnou. Štěpán.